Rough Riderů se dělá tolik různých, že jsem si řekl, že budu natáčet jenom ty nejhezčí. Už jsem to tady, myslím, zmiňoval. A ona si to zaslouží asi celá řada tato Blue Jeans. Krásná krabička, magnetická, jak jsme zvyklí u Rough Riderů. U těch lepších modelů. Kam samozřejmě tato Blue Jeansová řada patří celá. Tohle je malý lockback, sympatický, není k němu v podstatě co dodat. Krásná kombinace barev, 440 ocel, bolster s logem, lockback posunutý až na konec. To je docela zajímavý, jak jsou ty lockbacky různě umístěvaný. Od středu rukojeti až po úplný konec. Tady možná trošku vidíte, že ta výroba v Rough Rideru není úplně dokonalá. Ale já jim to odpouštím, při těch cenách se není čemu divit. Třeba si to uvědomit, že si nekupujete žádnou německou nebo americkou špičku, ale prostě čínský low-end, který se snaží nabídnout za rozumnou cenu klasický nože úplně všem lidem na celém světě. A dělají to podle mě dobře. Samozřejmě se občas něco nepovede. Ale u těch prémiových nožů to nebývá tak častý. Všechno je funkční a i pěkně opracovaný. Drobné nepřesnosti se dají čekat.